co by u Paltu sedm z Binge Daveu. Ano, já se natočím Binge Dave. Mě furt, co se ten Michael říká, je takový jako mezi. Takže já si film Fioma. Já nevím, co to jmenuje. Já jsem tady to. Tohle se já hledám se spánu hovnou. Tak. Binge Dive. Šel spál tu z Binge Dive. Tak nebo já začí z Binge Dive. Ale ty už mluvil, že jsem už hrál, ale natáčel jsem to. Už jdu na stejný banquet. Pokud si pamatujete ty moje videa, ještě stejnou reakci na banquet. A pak jsem se jim, že stále, tak se stále běží dehaj. Let's go. Teď auta jsou rychlejší, ale má to GPS-ku. Takže se budeme mít GPS-ku. Tady nikde by měl bylo. Já myslím, co
Yeah.
Tomorrow is so